to mi to už nedovolil skoro povedať, ale ja som poznal tvojho otca. Vydal sa na dlhú cestu do Valhaly. Je mi to ľúto. Budu plniť rozkazy vůdce. Budu plniť rozkazy vůdce. Tak přísahám. Tak přísahám. Já kvůli malé holčičce neodložím svou pomstu. Mě budeš chtít zabít. Tak to klidně udělej, já se nechám. Geronimo! Já nechci přijít o tátu, ty to vůbec nechápeš? Já už nemám nikoho! Slavnostně prohlašuji, že budu věrný tomuto klanu. Kdyby něco stalo, tak bych tomu člověku vypálil celou jeho vesnici. Byl bych každého, kdo by ti ublížil. A položil bych za tebe i život. Připravena? Jako někdy. No tak to startuj. Vyhrál si, protože jsi silný. A dobrý král. Ale snažila se. Párkrát mi trefil. Nebylo to dost. Je někdo doma? Haló, je tady někdo? Haló, haló, ano. Já jsem za váma přišla. Vítej, vítej. Co pak potřebuješ, Šakule? Já nic, tady ta malá holčička chtěla zavést k tobě, nevím proč. Je, vy jste stejně vysoký jak já. Já... Výška neurčuje sílu. Čak ano, já jsem silná hodně. Já jsem totiž viking a jmenuji se Baby. A Viking? Proč jsi to dělal? Nebojím! Nemangy. Ale já jsem přišla... Zabili mé přátelé. Ale já jsem přišla, protože jsem dostala dopis. Dopis? Jo, dopis, že mám za tebou přijít. Však vůle můžeš letět, myslím, že není nebezpečná. Dobrá, dobrá. Já jsem vždycky nebezpečná. Přes holuba, abych ji odvedl. Já to zvládnu. Já to zvládnu dobře, sama. Dobře. Zatím. Děkuju. Mějte se. Čekaj, uklidním si zvířátka, opravdu nemají rádi vikingy. Pojď dál. Děkuji. Posaď se, ať můžem probrat tvůj dopis. Cestovali jsme s mámou na lodi a ona se potopila. My jsme totiž pluli za tátou, on totiž vůbec nevěděl, že se potopila? No, s mámou na lodi jsme cestovali, tam bylo víc lidí, ale... A já už jsem pak mámu nenašla, tak možná ještě někde na ostrově.
Doufám v to, protože jinak jsem tady už úplně sama. Jak se jmenuje tvoje maminka? Jmenuji se Marie. Stejně jako já, ale mě se říká Baby. Neznám to jméno. Ale Zoltán mi neříkal o žádné ženě. On nemluvil o mámě. On totiž nevěděl, že existuju. My jsme jeli za ním, aby mě viděl poprvé. Chápu. Možná jedna z jeho výprav. Dobrá malička, je mi líto tvé ztráty. Pravděpodobně obou rodičů. To ne, máma tady dělat? Určitě někde bude a hledá mě. Znám tento ostrov velmi dobře a neslyšel jsem tohle jméno. Je mi líto malička. Nikdy to nevzdám. Ale prosím tě, kde má můj táta hrob? Má někde hrob? Nevím přesně. Od té krvavé svatby, která tu proběhla, jsem město nenaštívil. Byl jsem sláb. A oni tě taky doval jsem armádu proti vikingům. Armáda proti vikingům? Pozeptej se ve městě, možná budou vědět, kde jsou hroby. Armáda proti vikingům? To jako ano, máte armádu? Já toho bastarda dostanu. No to ne, to nemůžeš. Já musím, má čest. Je vším, co mám. No, ale... Já... To je těžké pak. On se ke mně chová hezky a pan chlupatý byl jako můj táta. A já... Já jsem složila slib, že budu sloužit jenom vikingu. To je na tobě, malička. Podle mě to dělali jenom z vypočítavosti. Cože? S tou prolhaní. Nevěřím jim ani slovo. Ale za to já jim věřím. To už je na tobě. Asi půjdu. Každopádně děkuju. Za to, že jsi mi řekla. Kdyby si cokoliv potřebovala, stav se za mnou. To nevím, jestli... Až poznáš pravdu, ukaž se. Řeknu ti víc. Měj se. Bohem. Sedni si. Prdičku, pojď přede mě. Provedla jsem něco? Ne. Vzhledem k tomu, že já nemám žádného dědice trůnu, tak chci tě vychovat, chci tě učit bojovat, chci, aby ses učila od nás, jak se jednává s lidma, a potom, až umřu, tak se staneš královnou tohodle kmene. Budeš vést naše válečníky ve... překrásných bitvách, které vyhrajeme. A budou tě všichni opěvovat a oslavovat. Co ty na to? A holky můžou být královny vikingů? Určitě. Ale ty ještě přece nejsi tak starý, aby si nemohl mít děti. No třeba jednou budu mít, ale to nevíš. Když už jsi tady ty, já tě považuji jako svou dceru. Za tu chvíli, co tady jsi, jsem si tě strašně oblíbil. A kdyby ti něco stalo, tak bych tomu člověku vypálil celou jeho vesnici. Byl bych každého, kdo by ti ublížil. A položil bych za tebe i život. Takže co na to říkáš? Máš moji nabídku? No, určitě. Dobře. Budeš sedět po pravé straně. Po mém boku. Budeš se učit
od těch nejlepších válečníků z kmen. Tak loví, bojovat. Pokud se mi něco stane, tak převemeš velení tohoto kmen. Ale to já přece neumím. Teď je mi teprve 7. Tě naučíme všechno. Neplánuju zemřít brzo. Ale když se něco stalo, oni ti ukážou správnou cestu, jak vést. A všichni... S tím někdo nějaký problém? Ale tady nejsou všichni. Co tak co, souhlasíš s tím? Souhlasím. Kdo s tím problém mi nebude? Tak jo, tak jo. Tak si jich zeptáme. Tak dobře. Tak je teda ujednán. Díky mojim kontaktům získal celku zajímavé informace, chlapci. Na celém ostrově jsou dva odboje. Jeden odboj řídí Bob, druhý odboj řídí Nogard. Nogard vysílá hlídky po celém ostrově. Odboj se chce ujmout vlády na celém ostrově. Prostě nás chce vyhladit, bych řekl. To tu převzat všechno. A Bob se snaží získat nad námi moc. Chce nás zabít ani vyhladit. Snaží se být silnější než my. Ale... Že se vás chci zeptat, co s tím budeme dělat. Ale mě Nogard nebojil. Na mě byl Nogard hodný. A jak to víš tyhle informace? A on mohl být hodný. Mám svoje šperky. Že... Tím nebudeme nic podnikat, počkáme, jak to vyvine. Jak se to vyvine. Víme dva hlavní strůjce. To odbojů. Když se něco stalo. Víme, za kým máme jít. Co se máme ptát. Ještě pod Boba. Toto jeho organizaci, si Ilja a Leonardo. Takže tady tyhle dva dávejte pozor. Neříkejte před nima žádné informace, co se týče toho kmene. Jsem docela i rád, že nepřišel na naši poradu dříve. Jsem zjistil, že je to takový zádce. A kdo? Leonardo a Ilja. Ilja? Patří s Bobem. Oho. Nikoho nebudeme zabíjet nebo takhle. To byl až ta poslední možnost. A pokud se něco stane, určitě víme, za kým půjdeme a budeme chtít. Mám to jasné? Ano, je. Dobře. Pojďme tedy budovat obranu. Pojďme. Ne! Boj na život a na smrt, žádný takový! Ne prostě! To radši Nogarda zabiju sama! Jsem viking, já se nebojím! Klidně tam v noci půjdu a rozmlátím ho a zničím ho a rozřežu ho a dám ho sežrat vlkům! Takhle bysme to udělali, ale... Já nechci, chápeš to? Ne. Je mi to úplně jedno, jestli tě vyzval nebo ne. Ne. Já už mám jenom tebe, ty to nechápeš? No tak uvidíme. Je to za jednu. Já za ním zajdu a promluvím si s ním. No to není nejlepší nápad. Jo je. Nogarde! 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 Jsi tady?
Už zráva. I ty. Potřebuji s tebou mluvit. A co potřebuješ? Bort už něco říká. Vyzval si mého otce na souboj. A já s tím prostě nesouhlasím. A chci, aby si to odvolal. Nemůžu. Ale jo, můžeš. Víš, co tím způsobíš? Strašnou válku. A je to jedno, kdo to vyhraje, ale prostě to nedopadne dobře, chápeš to? Jsou věci, které nemůžeš pochopit. Já prostě musím. Já chápu jen to. Hlavně to, že když zabiješ Thorsteina, tak přijdu o tátu a budu zase úplně sama. O tátu už jsi přišla. Jo, přišla, ale taky mám někoho, kdo ho nahradil a kdo se o mě stará a má mě rád. Já prostě nemůžu bez něho být, chápeš to, mě je teprve 7. A já mám pak vládnout vikingům v 7 letech? To ne. Cože? Ty máš vládnout vikingu? Ano, já jsem nastávající vládce vikingu. A ty to prostě nechápeš, já potřebuji být dospělá, abych tohle mohla dělat. Pokud vím, vůdcem vikingu je vždy nejsilnější viking. No, tak asi je to jinak, protože jsem byla jmenována nástupcem. Vypočítavé svinstvo. Jaké vypočítavé svinstvo? Já nechci přijít o tátu, ty to vůbec nechápeš? Já už nemám nikoho, i pan Chlupatý umřel. Já kvůli malé holčičce neodložím svou pomstu. Stejně nebude bojovat férově. Co ty víš? Znám ty jeho intriky. Jo, jasně. Ty jsi ho odsoudil, protože se bránil. Já vím, že zabil mého otce. Bránil? Ale bránil se, protože ho napadl. Bránil? On přinesl zbraně do mého domu. Jak se bránil? Nikdo na něho neútočil. Jo, svrhl krále. A pak se stala ta mela. A to vůbec nechápeš, další válka. Svrhl hodného krále. A zabil královnu, která byla nevinná. Každý dělá chyby. Ale já prostě nechci přijít o tátu. Já nechci přijít o tátu, protože jestli mu něco uděláš, tak tě pak budu muset zabít já. On není tvůj otec. Ale pro mě je můj otec. Já jsem svýho otce nikdy nepoznala. To už je na tobě, malinká, co uděláš? Kdybych tě zabila hned, tak mám pokoj. Ale já jsem prostě malá. Myslím, že se ještě uvidíme. Odvolej to! Slyšíš? Prosím! Na moji čest nemůžu. Tu všichni? Tak pojďte. Obleďte tu Bjorne, jestli tu někdo není náhodný zvaný. Tak jo, prde. Kdyby se něco stalo? Pamatuji, že jsem tě měl rád. Tati, nech toho. Prorok se o tebe postará, když tak. Ne. Z válečníku tě určitě nikdo nezradí. Někdo hore spí a je tu z Denda ještě. Včera stretli. Nikdo tě budou poslouchat. Určitě. Mají moje rozkazy. Je
nechci, aby mě poslouchali, já chci, aby poslouchali tebe, takže se snaž, prosím. Ano? Tati. Dobře. Už je tu tvoj super, nahoře na skale, spí. Spí? Tati! Spí. Tati! Spí? Ještě osouje a nebudu zabít, když spí. No a co? Je to sráč. Mluv tak prostě. Zdravím, malička. Zrovna nedávno jsem si na tebe vzpomněl. Viděl jsem tu nějaký hrob, který nese jméno, které by ti mohlo být povědomé. Já vím, já jsem ho viděla. Zdravím, zdravím. Ještě to můžeš vzdát. To je hodně štěstí. To je hodně štěstí. Já jsem smířen se smrtí. Takže věříš, že umřeš? Dnes nebo jindy. Jednou už. Určitě. Občas se vidí, víš, tak se zjí. To máš jako takový dar. Ty tady z toho děláš nechci jako atrakci? Zabit. Jako tady ze smrti nechci lidí? Nechci mít nepřátel. To by mě nedovolil. Obchodníku, ne? Horký párek. A kukuřici. Dáme si kukuřici? Jo jo. OK. Já bych spíš párek, teda... rohlík v parku. Nebo hranolky máš? Hranolky s masem. Hranolky s masem nemám, uvám se. Jako vás. Tak máš. Tak máš. Pečený masíčko. Oni jako přijdou a jdou žrát. Pečený jako pečený. Ne, půjci, běžte si tam a okamžitě. Ne. Já si objednávám zrovna pití teďka, počkej chvilku. Vážně si objednáváš pítí. Já mám žízeň, ne? A proč toho nevyužít, když tu je? Nere, ty jsi neskutečný. Boj. Můj bože. Boj. Jestli budu královna. Pečený masíčko? Někdy. Tak ti budou mít pěkný peklo, protože tohle je fakt strašný. Ještě jsou dvě minuty. Nic. Tak ať to dopadne jakkoliv. To je hodně štěstí. Děkuji. Pane, byl jste skvělý vůdce, hodně štěstí. Nebyl, je! Ale když ono zabije, dělej vole. Proč je v pořádku, prosím? Tati! Vůdce je hodně štěstí. Kde je obchodník? Potřebuji sedací místo. Vrcku, on chce... Bacha s tím. Ale máš ten odstartovat. Nebudu chtít zpátky, vole, i když proč chcípneš. Já nechci. Tak běž na Orla a odstartuj to, on to po tobě chce. Počkej, já ti něco dám na to odstartování. Torstejne. A? Řekni mu, že ten meč nebude kořist, ten budu chtít zpátky. To, že bude várnou baby, nic víc. A s tím, že oni budou na meč. Máš to? Ano. Co tam dělá ten člověk s tou zbraní? Ne, já nevím. Poslední šance naskočit. Abyste to nepřišli zblízka. Pojďte tam někdo ho vzít do pařátu.
Páni, tam to je zběsilý. Já jsem tak zrušený. Haha, zdar, na klušáci. Čau. Dobré na dlouho. Tati, to dáš? Tatínku. Chceš král? Ukaž mu, že jsi král, zajeb ho. Najebej mu. Ježišmarja, to je hrozný. Jsou tam nějací lidi se zbraněma. No, doufám, že nebudou nic dělat. Nemám vlčení. Tati, prosím. Uspávací šipky? Co to má znamenat? On proti střílí uspávací šipky? Jo. Proč? Nuda, málo krve. Teda trvá jim to dlouho. Ne! Ještě si jej slepej má. Divodněj! Slyšel jsi? Nech mě bej! Divodněj, ti říkám. Ne, mové, varuju tě. Nesmíš zasahovat do boje přeci. Divodného ta. Odstupte od nich. Slyšel jsi? Já tě varuju! Nech ho bejt. To bude se přece ne. Smím zasahovat. Není tohle vůči těm pravidlům? Zabij! Nechte ho bejt! Zabij! Mělo to být mezi něma. Všichni! Co tady všichni děláte? Všichni zpátky! Já nikam nejdu. No, poměrně hodně. Všichni zpátky. Malinka? Ne. Nenechám tě, abys ho zabil, když je v bezvědomí. Chtěl jsem ho jenom uspat. Proč? Protože jsem mu předal něco, co bohužel nemůže sníst. Ty jsi ho chtěl otrávit? Ne.
Chtěl jsem mu smazat všechny myšlenky. Aspoň. Kdo do něho střelil? Nech to být! Kdo to byl? Kdo vystřelil? Z toho kvecala. Teďka tam odletěl někdo. Zase. Počkat. Ty jsi templář. Ano. Jsem. Pak se rozluč. Co? Co děláš? Jo! Proč jsi ho zabil? Proč jsi zabil? Byl to templář a proti těm já bojuju. Může mi to někdo vysvětlit, co se teď stalo? Já to nebe... On tě uspal, tati. A chtěl ti dát nějaký lektvár. Request got in pace. Šéfe, já to nebyl. Něco k pití, dej mi něco k pití, nebo tady skap. Co jsi zač? Pojď sem! Ale zabiják templářů. Myslím tebe. Trošku jsem kecal o mém původu. Ty nejsi ze mě odkud pocházím... Ne. Ze mě odkud pocházím, tak... je trošku jiné. Nenávidíš existují templáře? Dvě skupiny. Ano, existují dvě skupiny lidí, kteří mezi sebou bojují. A ta jedna chce vládnout celému světu. A bohužel nepřítel Thorsteinův, který ho vyzýval na duel, tak byl templář. A jaké zlo páchal? Chtěl tu vládnout. Za použití určitých věcí, ale to je na tebe asi moc složitý. Musím zmizet zatím. No, no, dá. Do slavit? Kdo seš? Cože? Jak to jsem? Proč na mě míříte? Proč na mě míříte? Co jste za... Co se stalo? Jak to jsme znám? Vikingové. My jsme tvoji vikingové! On ztratil paměť, vy paka. A proč by jako ztrácel... Pamatuje. Proč by jako ztrácel paměť? Protože tati. Vypadá jako mimino. Já jsem tvoje dcera. Protože mu dal lektvar. Tati? Se známe od někud? Před smrtí řekl, že mu něco dal. Ten mi někdo říct, co tady dělá. Proč jsem oblečený jako vy? Protože jsi náš král! Král čeho? Král vikingu! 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 Ano! Co se tady děje? Tati, halo! Ty si na mě nepamatuješ? Ty si na mě nepamatuješ, nebo co? Jak jako ztratil paměť? Já nevím, kde jsem se tady vzal, já ne... No, asi slyšeli jste mě teďka, co jsem říkal. Pojďte s tady, má tady je moc lidí. Jo, tak to řekni ostatním. Své jména aspoň. Jsem váš král. Ano, vy jste náš král. Já se jmenuji Trinda.
a další den. Bjorn. Já jsem Pucy. Ten je ženatý, má 5 dětí, Bjorn. Jo. Ty jsi kdo? Já jsem Baby. Já jsem tvoje dcera. Moje dcera? Ano. A taky nástupcem na trůn. Budoucí král. Já mám dceru? Ano. Ano, máš dceru. A já jsem adoptovaná, víš? Já nejsem tvoje pokrevní dítě. Já jsem král tady téhle vesnice, král vás všech, a tohle je adoptovaná dcera. Dobře. My jsme co? Jsme vikingové! Vikingové! Tohle je pan Chlupatý. Já mu tak říkám, ale jinak je to otaka. A je to můj nejlepší přítel. To on je zač... Co? Sedni si, jak nespadne. Už je hodně starý. Ale hrozně chytrý. Všemu rozumí. A myslíš, že mi dokáže pomoct? Říkal, že zatím neví. Zvládne. Já tomu věřím, že to zvládne. To je iba vola Bohu. On se zeptá Bohu a oni určitě budou vědět. Proroctví se naplnilo. Proč si to myslíš, že proroctví se naplnilo? Jedna věc se ztratila a další musí být nalezena. Takže ztratil paměť a musí se na to nalézt lék? Lék, způsob. Nějak mu to zkusit připomenout, aby to nějaké vzpomínky, myšlenky. Akorát, to je iba někde ukryté vnitř v hlavě a treba mu to nějak vybrat od těla. Ale jak? My už jsme mu říkali historky a o jeho životě. A on pořád váha, on neví. Naozaj si na něj nespomínáš, Torstejna? Ne. Nevěděl ani, že jsem jeho dcera. Neviděl vůbec nic, neviděl, že je král, neviděl. Vlastně vůbec nic. Musíš ještě mnohem naučit, kým bude vládat. Ale oni tady budou mít krále, který vlastně neví, nezná, nepamatuje si. Jedině, že bys mu musel fakt ty pomoct, abych mohla ho opustit. To teraz nemůžem dostatečně naučit, že nemám zrak. Já vím a postaráš se o ně tady. Povedeš krále správnou cestou. Tak jak to chcou bohové. Vždycky najdu správnou cestu. A bude táta ty bohy poslouchat? To už je věc. Zádu. A kam mám odejít? Když by měla odcházet? Pravý prorosto. Prorost. Prorost vás pravdě a vždycky se vzpůjí.
Kam mám jít, abych se všechno naučila? A jak dlouho tam mám být? A s kým tam mám jít? To tam mám jít sama? Což je statečné a velké děvče už. Okay, tak můžeme s tebou poslat Olafa. Dobrá tedy, ale kam? Ještě jsi mi pořád neřekl. To daleký krajiny Jotunheimu. A trefím tam? A kdy tam mám jít? Asi by bylo nejlepší, kdyby zajtra odjítěš. Skorej. Zítra? Skorej by se vrátíš. Ale já nechci opustit tátu. Co budu bez ní dělat? Že si rád byl doposil. Těšíš se na výpravu? Ne. Protože musím odejít. To je poslední zkouška. Ale... Já taky nechci, aby došla. Potom už se vrátíš... Žena. Pravý viking. Nejsem žena. Nebo co? Já už jsem ještě malá. Hej, co tady dělá? Tady ten tady ta chlupatý na zemi. Nevím. A až budu žena, budu stejně chlupatá jako vy? Pořádný viking? My jsme stejné oblečení jako my. Tak to já mám i tak přece. Jste toho vy dva hlupáci. Co? Ten Hej. Vypadněte odsaď. Mi tady uklízí podlahu těma chlupama. Ale já se i těším, že to bude takové dobrodružství, ale zároveň nechci opouštět všechny vikingy. A te pana chlupatého a svoje zvířátka. A mě. A tebe. Jakže se vedou ti tvoji synové? Bjorne, jak se mají děti? Jak se mají děti tvoje, Bjorne? To je hnusné, on přece neví, jak se mají jeho děti, ale ještě nám neřekl, jak se jmenují. Už si vzpomněl, jak se jmenuje tvoje manželka? Ano. Ano. Jak? Trinda. Co je? Tak... To je divný. Ty dva si to vyřídí někam jinam, nás to nezajímá. No. Doufám, že to splníš tu zkoušku. Vrátíš se? A co tam budu dělat na té zkoušce? Budeš muset přežívat sama v Číně. Učíš se jak lovit, naučíš se jak zacházet se zbraněma. A co když to nezvládnu, co když mi něco sežere, už umíš, ale ne? Nebo něco. Já věřím, že to zvládneš, že se ti to nestane. Snad si od nás něco pochytila. Snad ano, ale... Já se... Tak za jak dlouho se vrátím? Jak dlouho tam Vemeš musím? Si sebou jednoho orla, takže... To já nevím. To je na za jak dlouho se vrátíš. Až budeš připravená, tak se vrátíš. Jereš z krmítka pro dinosaury? Zvířata? Ty dá! Věci! To jsou už tady takový čině. Dáš si taky Bjorne? Je tam zílý maso, jen si dej. Dobrý den. Je, to je ten. Zdraví. Tak jak pokračujete? Se mu vrátila paměť? Ne. Akorát se loučíme s mladou. Jak loučíte? Posíláme ji na poslední vikingskou výpravu. Už se vrátí. Žena. Kde to je její zkouška dospělosti? Páni. No, co se týče toho výpadku paměti, tak možná bych měl... Možná budu mít něco, co by mohlo postoupit v tom navrácení paměti, ale nemyslím si, že by to bylo hned. Bude to trvat ještě dlouho. A co jde? Nevadí.
snad. Ne, včera. Včera se mi objevil u hradu takovej zvláštní člověk a povídal něco o tom, že se zajímá o věci ohledně paměti a tak. Že hledal nějakou knižku, zřejmě asi tu, co byli u nás, ale ta je stále v tranzu. Aha. Aha, a ona se kdy zbudí z toho tranzu? Nevím, nevím. Většinou odchází do tranzu na docela dlouhou dobu a až se probudí, tak uvidíme, co se vymyslí. Potřebuje jít k tomu, aby mohl si vyrobit nějaké věci k té paměti, respektive k tomu navrácení. Nedávám tomu moc šancí, ale třeba se to projeví. A co se týče té tvé výpravy, tak jak to jako bude probíhat? Budeš někde tady, nebo odcházíš úplně pryč? Zatím úplně pryč. Na jednu vikingskou vesnici v jedné, ale ona není tady na ostrově. A tam dostanu další pokyny, kam jít. No a kde budeš teda odlétat, nebo odplouvat? Za chvíli. Budu letět, beru si svého orla. Ale beru si toho bílého. Třeba ho ještě časem vycvičím. Mhm. Ty máš bílou asi rád, viď? Ještě bílou. Oj, oj, oj. Tak jo, no. Se hlavně vrať ve zdraví. Jo, vrátím. Já doufám, že jo. Já to zvládnu, já jsem viking totiž. Já ti věřím, a teď že vám to zvládneš. Dokážu. Vrátím se co nejdřív. Baby? No? Udělám vše pro to, abych vrátil tvému otci jeho paměť. Vážně. O to se spoléhej. To budeš moc zhodný. Já potřebuju, aby si zase všechno vrátil. I když ne všechny věci jsou dobré. Mám vás ráda. Ahoj a pozdravujte pana chlupatého. Ještě budeme, měj se. Buďte o sebe. Časnou cestu. Buďte opatrní. Ahoj.